tady povalují odpadky. Dívej, Katie, nejsou v tom bahně půlci? Tam nejsou půlci, Leo. To jsou lesci. Ale lesci jsou, no, druh ryby. Ryby? Tak proč nejsou ve vodě? Proto, že lesci můžou žít jak ve vodě, tak na souši. Pod vodou dýchají žábrami jako ostatní ryby. A když jsou lesci na souši, dýchají mokrou pokožkou, teda když jsou mokří. Teda, to je úžasné. Počkat, mám na klobouku pořád tu žábu, Katie? Ale ne, už se zase ztratila. Někde tady musí být. V takovém nepořádku ji nikdy nenajdeme. Měli bychom toto trošičku uklidit. Dobrý nápad, Katie. Lesci budou mít určitě radost, že odpadky zmizí. Společně toto uklidíme a najdeme naši žábu. Podívej, Leo! Našla si létavku. A navíc jsme toto uklidili. Výborní kamarádi. A co máme hledat?